Čau lidi, vítám vás u mýho prvního unboxingu. Dnes budeme ukazovat mý nový pípáky od Zedfishe. Jmenují se Helios. Je to balíček 2 plus 1, neboli dva pípáky plus jeden dva signalizátory plus jeden přijímáč. Měli jsme to bez baterek a už jsem si s nima trošku pohrál. Máme tady návod. Nějaký záruční list. Samozřejmě nasazovací uši. Kdyby ryba byl silný, rychlejší záběr do boku, aby prut nevyskočil. A k tomu a taky tohleto, že si to můžete dát za opasek. Pípáky mají dva způsoby. Blíž je denní. Na druhou stranu je noční. Vždycky nám bude svítit jedna dioda. Potom tady máme tady čtyři kolečka. Světla, jaký nám budou blikat. Musíme před papírem. Máme tady z několika různých barev. Červená, zelená, modrá, žlutá, fialová a světle modrá. Potom máme pět typů tónu. Máme. Počkej, musíme si zapnout zvuk. Samozřejmě, aby jsme to slyšeli. Máme. To je první. Druhý. Pak máme citlivost. A u nočního to je úplně stejné, akorát, že nám svítí prodata dioda. Tak, teď si ukážeme, jak to bude vypadat. S tímto. Tady máme zase vibrační mod a mod, že to bude křičet. Tak špatně. Zapneme si třeba noční režim. Dáme hlasitost 1. Vidíme, že nám to jenom svítí, protože jsme nezapli vůbec zvuk. Zapneme tady zvuk, tady ho naopak snížíme, vypneme. Ale když dáme vibrační mod, vidíme-li, že bliká, že vibruje pořád. Tak, vypneme si je. Mají zapamatovatelný čip, takže se když je, jak je vypnete, tak zůstanou zapamatovatelný. No, tady ty uši mají lehký úkol. Tady zezadu se tam dají přidělat. Roku do roku to bývá modernější. Vidíme, že v balíčku 2 plus 1 máme pořád ty dva pípáky. Tato krabička má dosah až 150 metrů, ale už jsme si to i rozkoušeli, bylo to 160. S tímto setem doufám, že budu spokojený, že mi pomůže chytit spoustu velkých ryb. A já se s vámi uvidím až u dalšího videa. Čau.